Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Play z Deadlineu. Dneska společně s Javem, Jakubem a Marvem. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Čau, čau. Jo, to je tahle mapa. Já jsem u tady tý neměl žádnou značku, že bych jí hrál, ale znám jí. Tak možná tady tu jedinou se nevyhrál z těch. F-kom spuštěme, že? Ti je to. Ečkem, ečkem. Ečkom. Cože? Žiju. Kámo, tak to jsem musel mít. Naprosto v pořádku. Javo? Nič, pohodě. Gabre? Cože? Co, tak ten to tady vybral nejvíc těsně. Ups. Těsně. Tohle bylo hustý. Ty si vždycky zakračíš, že do mě narazíš. Nicméně lidi, pokud by se vám tady to video líbilo, chtěli byste víc videí z GTAčka, tak nezapomeňte dát like. Cože kámo, zase? Ty jsi úplně odhodil. Jinak dá se tady glidovat, jestli umíte. Jakýho šmejda, kámo. Však se ti poctivě vypl. A Destro má boost. Hele, Javo, koukej. Jo. Má boost. Gamer má boost, nebo Javo? Ne, Javo, Gamer Javo, podle mě. Javo ho má, teďka ho dál. On si myslel, že mě šmikne. Čau, Marve. O ne, o ne! Oh yes. Nevěděl jsem, co mám udělat, kámo, v té moment už. Zmatek na zmatek bych to popsal. Oh! Tak to byla dobrá pomsta, Javo, tady to. Javo! Co to bylo? Koukejte, jak pěkně umím kreslit, dámy a pánové. Jo, vidíte, jaký pěkný kopeček? To je umění, jo? A tohle taky. No, jaký je vlastně stav? Jo, Marvex. A Jakub má úplně plno. Tento zase pro kempít, jo? Jaký kempení, dva se zabijím furt, ty. Ne. Jak jsme se zamotali. Cože? Kámo, my jsme si tam dali jináčí kolečka. Javo! Ty to chceš vrátit, co? Marve. Vydržal. To bylo roztomilý. Ne, bus! Hustě. Doháje. A Gendry? To bylo cool, ne? Ne, to nebylo cool, gamer. Ale jo, bylo. No ale ten Jakub má pořád hodně. No má. Máme všichni po třech a Jakub prostě tady ze šesti. Lol. Ty jsi to přežil. Ano. Ale já jsem to neprežil. Já mu takovou sebevraždu tam poslal. Nechal jsi to rozmísta, Marve, nebo kdo to je? Gamer, já jsem tě chtěl tak moc zabít, že jsem málem zabil sám sebe. Ty jsi to vytočil, gamere? No jasně. OK, tak beru zpět, Jakub zabíjí, no. Teď zabíjí furt! No, poprvý. Okay, počkej, ono to končí za 18 vteřin. A Jakub má nejvíc, takže... Ahoj, daj blbec. Nic nebude, gamere. Nic nebude. Ne, já bych tě vzal. Já bych tě vzal. O, taková urampa, jo? Tak jdeme na to, kluci. Mám pocit, že ne, teraz sa mi zadarí. To je jenom pocit, Javo. Co si ty to nadskočili takhle? Ty jsi to zobral? Ten boost? Ty, Gejuři, jsi to předěl! Oh! Já hlavně ze začátku myslel, že to je Marvex, ten fialovej. Víte, že Ečkem se dá troubit, kluci? Jo? Oh yes! Jakuba jsem těžce vytroubil, kamaráde, to kdybys viděl. Takový klaxny, co jsem dal. Gameray s boostem. Ty... Javoušku. Javo nechce prohrát, že jo? Prostě nejvíc potichu. Tryhard mod. Já hovorím, že konečně právě, že tuto mám... No Javo, což je tady máš? Nič, pohodě, vydržal jsem. Ne, ty jsi chtěl říct, že něco máš. Vydržel, Javo, jojo, vydržel. Co? Ty
nečekal, co? Vy jste tady nějak zamotaní, chlapci, ne? Já jsem až to oddal! Já jsem chtěl švyknout Marva, ale omylem jsem švyknul i sebe, no. Javo? Ano? Mám takový pocit, že jsi v pasti. Počkej, nebyl by som, jsem už zazmetkoval. Skoro. Čuk! Ne! Ne! Ups. Javo? Kámo, já jsem to nemohl vytočit. Ty jsi nějak hodně rozjel. Ty krása, tak teď jsem si malem zabil o gamera, ale. Já teraz kvůli tomu to možno prehrám. Krása. Ach jo. Kámo, já jsem se spavnul a jsem umřel. Já jsem asi kompletně out. Ne, tak mám ještě jeden život, no. Ale Jakub má 4 zase, no. Ten... Jo! Zrovna ti začala ta čára za tebou a zabilo mě to. Zrovna, viď? Jo, jo. Zase já. Co to bylo? Já jsem koukal na tebe a mě došla silnice. Došla silnice? To je blbý, no. Tady někdo nevzal boost a chce ho vzít znovu. Jo, gamer totiž měl výskočík, no jo. O! Čau, gamer. To tady tak jako uzavřu, jo? Ty jsi parkán. Já už měl poslední život, ty jo. No, Jakub to teďka prokempí, že jo? On má... On má... Já ho zbijem. Ne! Cože, takovej vypínák, ty jo. Já vám dám kempra. Jo, já mám chuť zahrát Monopoly. Proč? Jsem taky naštartovaný. Tak jo, teďko jsem se rozhodl, že to vyhraju. No, dáme si tu mapičku znovu, že? Ale tentokrát pozor. Velká specialitka. 2 životy bude mít každý. Jo, vidíte to dole vpravo všichni. OK, jenom 2. Jenom 2. Oh, jak jste se lekli oba, jo? Druhý kolo? Počkej, ty jsi tam... Yeah. Kdo to byl, Marve? Oho, vždycky, hej, to bylo omylem. Vždycky zabiješ, když se soustředí na to. To bylo omylem, já jsem jenom projížděl, sorry. Jako umřela hnedka je nervní, ne, prostě. Ještě, že jsem bol mrtvý! Já mu už marula životu, bych chtěl říct. Co? Dobre, chlapci, ako chcete. Prečo jste všetci okolo mňa? Prečo? Zabijte ja vás! Zabil jsem ja vás ještě, kámo, chvilku potom, co jsem umřel, ne? To nepochopíš. Co vy tam jezdíte nahoře? LOL! Marva to přežil! Proč jsem tohle udělal? To byla tak stupidní smrt. Já vždycky někoho zabiju, když ani nekoukám, kámo. Ne, gamer, nic se bude. Ach jo. Já jsem byl moc hunty po mužku. To byla chyba. Hej, tak cože? Tak se projeď. To je zmetek. To už nešlo, kam jsem to podělal, já jsem neměl tak dlouho pomalu. Já jsem měl možná víc skillu, než za všechny hry dohromady. To jo, no. Dámy a pánové, 2 životy, ale 2 výhry. Vítejte u druhého kola. Teraz to dám, teraz tam bude rychlej. Je to, že jsi tam rychlej. Ty jeden. Klasický start na závodě. Ne, tady to nefunguje, ne? Bčko, v tom fakt. Spamoval jsem ho, takže by to... Anebo se spawnujem trošičku jinak. Oh. Ty jsi to nedá. Jo. Pozor! Zmáčkni ho! Marve, ne! Držmej toto! Aha, lol. Co to dělá toho? To zmáčkni. No, já vím, on ti to dá nějaký filtr. Jo, zmáčkni to. Ty jo. O, dobře. Nevím, kdo se tady se mnou hantil, ale bylo to fany, to si byl ty Marve? Ne. Ne. Prostě ty nejenom zatočil doprava já. A nejenom tam byla čára.
Já ho ty s ním dvakrát zabil, tak to kolo. To je dobré, ať teraz třeba ještě vymaš vajstvo. Pohodně, Marve. Super. Dvaká, Kuba i Jabo mají boost. Jabo už ne, mě aspoň přišlo. Já jsem to viděl. Ups. Počkej, Jabo, ty seš vlastně na prvním místě se mnou teďka. Žijem ještě. Já vím, žiješ, no. Seš... Projeva je důležitý to, že žije. Ty jo, já měl skok, a mě to nedošlo. Tak jsem mrtvý, Yoshi. Jabo tě vypnul, jo? To jsem chcel toto. Počkej, Jabo vyhrává. Wow. Wow. Tak všichni od sebe. Jak jsme se lekli a každý jel úplně jinam. Ne, on měl taky, on měl taky. Okay, počkej, Jabo, on už je kompletně, kompletně out. Pryč. Ty jeden! Já jsem vyhrál, Jabo je pán! No takže, kdo má výhru? Marvex a... Já, Jabo. Marvex a Jabo. To chce dostat. Ty jo, Jakube, to není pěkný. To tu tělo se poskočit. Ježiš, co je tohle? Yes, díky Marve, zachránil jsi mě. Hej, ale vy jste ty čáry měli přes sebe úplně, vy jste sebou projeli a nic, já jsem tam dojel a najednou se neděl kam je. A druhé, bum, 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 bum. Oba jsem vás zničil, jak pán. Už mám nula životu, bych chtěl jít. Já těž. Ty jeden, já jsem se nekoukal zrovna. No, já právě myslel, že jdeš po mě, jak jsem se úplně bál, ale dobrý. To! Ale je to hodně vyrovnaný, je už ne. Nehraju tu hru. Marve, však máš jednu výhru. Zorientujem, kde se co děje a Gamejay tady jede s boostem proti mně. Tak ho zkusíme takhle to, tak. Nic, nebo dobře. Takhle, ano. Nic se nestalo. No a musel jsem tě nějak vybočit a teď se tam pomletě s těma boostama, no. Kdo z koho, kdo z koho? Jabo už oh! Ajajajaj. Tak co Gamejay, kolik těch koleček dáme? Hodně. Nice. No buď to teďka bude jedno kolo, anebo budou dvě. Podle toho, jestli vyhraju. Marek startoval rychle. Jsem to neriskul, kámo. Ale i když jako by ono, kdyby to do sebe napadli na začátku, tak to asi ničemu nevadí. No hoší. Bum bum bum. Dobře, Marvex. Já jsem to tady použil předtím. Ne, ne, já jsem si to šetřil, kocoure. Já mám nula životou. Tyjo, Jakube. Já jsem viděl, jak to bral, takže jsem byl opatrný. Ty jede! Ty si teďka dvě kola nedal ani jeden kill a teďka si to vybíjíš zpátky. Ne, já jsem to podělal, já jsem do tebe napal jak... No, já jsem zatím zabil úplně všechny. Já jsem si chtěl najet a já dopo... Tohle už si nemohl, to už bych jako se zbláznil, kdyby si tady to přežil. Já bych se taky zbláznil. No kdyby jsi ještě vypne. To by bylo super. To bych nepochopil. Co to má být? Co to? Ty krás, ty jsi, to byla motorka od někoho, jak umřel. Ty jsi vyskočil díky té motorce, jo? Jo. Ale díky tomu máš život. A nevypad si ještě. Ty jo, takový kousíček. Pojď ne! Nice. Počkej, 0-0-0. Pojď. Pojď, ještě jsi v čáře. Tak ne. Fuu, Gamejay, ty jsi z toho dostal. Ale, jak pěkně. to bylo dobré, Ne, protože mu to začalo doprava. Protože jsi zmáčkl léčko, ne? To dá rozum. Já jsem těž viděl, že z ničeho nič odvočil Jakub doprava do... Úplně divný to bylo, nechápu. To dal to pitičko. Ne! Jo! Já měl ještě boost.
Ach jo. Nicméně já teda doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, můžete dát like, případně odběr, pokud jste ještě náhodou tak neučinili. A my se s vámi loučíme, mějte se hezky, ahoj! Čau. Čau.